Tak hrej, ne? No ček, hraju. U mé vole! Tak. Posral teď. To už jsi špatný. Drž hubu. Drž si se nám. Posral teď. To mě nebreč, ty vole. To už jsi špatný. Drž hubu. Říkám jen tak ze srandy, vole. Posral teď. Říkám, on ti dal nouskou. To mě nebreč, ty vole. To už jsi špatný. Drž hubu. Říkám jen tak ze srandy, vole. Kam on ti dal nouskou? Hrej, vole! Tome! Hrej, vole! Teď už budu mít dát káčka, tak. To já mám dva alerty, já chci si dát si vám dvě. Let's go! Já hraju.
vole, Kube, ej ty ovku, jsi vždycky jak svině. Nešlo ho chodit. Ty mu nesmíš afkovat, vole. Držbu. Proč afkujem? Nevím. Jdu dál, držbu. Jdu díla. Hej, nemám si to. Neumíš to s ním, vole, přijít domů. Byla bardzo momentální. Jasně, tak když jsem posilná jednička, kurva. Jo, já tady musím tahat silver jedničku, ale jako... Ale prosím tě, drž hubu. Drž hubu. Drž hubu. Drž hubu, vole. Drž hubu. Ty gábe nepochcanej, vole. Beautiful. Co ti jebe, idiotko? Co ti jebe, idiote? To řekl bude podnik, který chcem, vole. No, bude, no. Jako to fakt není možné, vole. Jako vole, to fakt nejde, má to jako, jakože. Let's roll. Držu sám. I kámo, se tak líbí, ty když říkáš držubu, ne? Tak ty říkáš úplně mega vtipně držubu. Ty prostě držubu. Hej, budem pak pomoct tomu mapu na to. Jakože pomoct, já? Já se to ještě někdo nehrál, tak jako poslouzit. Co? Pobus toho mapu je kompeťák. Počkej, ticho.
vole! Rej, zas afkuješ, jasně. Jen co děláš, když afkuješ? Nic. Tak hrej! Bojím se tě, bojím. A to co to je za nementa, ty? On tam všechny zabije, vole. Teď ho zajebuje. Hajzla je to. Ten Antonský, to je mega prostě ho musíš dát. Dobře! Dobře, Matýsek! Chválí Matýsek dát. Ten Antoš je mega špatný. Má SSGčko. Taky tě pochválím. Klikni tohle. Počkej. Nemůžu. Můžu dát knife. Mě tohle pojď plentnout, ty vole, nehraj to jak na kokota. Ale proč? Zabiju všechny. Ty tak. Mám čtyři hapkama! Běž do něj! Jestli ti na čtyři hapkama, tak to tě posel. Mám pistolku, to máš aj pistolí. Na tu. Na vranském. Na pistola. Budu na tady nebrat zdrhaně. Nemám vůbec! Dělej, on ti zabije, vole, i s tímto. Rychle. Ale rychle! Jsou stresí, že? Ach jo, já jdu dalila. Kup si do prdele, vole, Kevlar a helmu.
Kámo, ten Antoš dostal takovou jedničku. No, řekne, že bych musel leknout, tak svině tady tento. Mě mega baví hrát s AKčkem. Mě mega baví hrát také s AKčkem, ale teď hraje s Galilem. Let's go, let's go! Cože? Aha, já jsem zajebal. Já jsem taky dojím tady stříhat prostě už, takže... Jej, Dan je online a ty bude hrát pak. Za chvilku tam uvidí, tam nas... No, dívej, víš, že tam naskočilo, co tam? Ej, vidíš to tam? To se tady pavří. Let's go! To je zapol, on jen zapol, to je zapol. Cože, kámo, on zapnul. Rudígla, kámo. Let's get this done. Ty hraš nohu. Mám jako velký náskok, takže mám co jako řešíš. Zabil. Vůbec nevím jak, kam zabil či ty skin hack, víš? Co to bylo? Nevím, o čem mluvíš. Nevím, o čem mluvíš. Hej, nerašuje, počkejme se na ně, prosím.
má vipo. Já vím, však, tak tady dostane takový rek, který se tady přijde. V dropu, jde ti. Oba. Já jsem ten brok byl také trošku na ně. Co ti je, vole? Co? Co ti, vole, je? Ej, ne, jenom kempy. Jenom kempy, já mám prokopit. Ne! Kamu mám jít 93. Mám jít 93. Slyšíš, mám minus 93, kámo. Dobře. Ej, bate, za chvilku budu lepší než ty, ne, vole, v tom tvým jmenu. Ty máš rank Silver 2? No, hej, tak počkej chvilku, jo, já ti potom zavolám za chvilku.